Ahojda, já vás vítám u dalšího videa. Dneska to je takové speciální video, dneska si něco řekneme a potom asi po 2 hodinách se budeme podívat do opuštěného kostela. Já jsem tak ready, venku je ráno. Já jsem tak ready a tak se těším do toho kostela. Jsem odvážnej. A fakt se tam nahoře něco hejbalo a já se fakt bojím, co to tam bude. Já se fakt bojím, jestli tam něco bude, tak to dám do top 5 nebo něco prostě. Prostě to dám do duchu, prostě to řeknu a natočím to. A za pár hodinek půjdeme do toho opuštěného kostela, ale co jsem chtěl říct. Nejsem žebrák, ale musím žebrat. Jenže ne o prachy, ale o lajky. O lajky, tak si dám hranici, protože jsem zrovna začal s natáčením. Natáčím asi 30 minut. Tak nevím, kolik mám odběratelů, takže nevím. A každopádně, co jsem chtěl říct. Hledám holku, jenže já už jsem měl tolik holek, že se to nedá spočítat. A věřte mi nebo ne, měl jsem jich přes 10 určitě. Takže pište do komentů, kdo mě chce se mnou chodit a tak dál. Ale nemusíte, třeba tam napište tebe nechci, ty kreténe a takový. Nebo tebe nechci, ty jsi hnusný. To tam klidně napište a neřešte to. Takže čau. A uvidíme se za 3 hodiny. V tom kostele a čus. A prosím, pište teda do komentů, kdo mě chce nebo kdo nechce. Díky. Čus.